Ve 13. kole druhé fotbalové ligy přivítali fotbalisté MFK OKD Karviná na městském stadionu pražský tým Viktorie Žižkov. Domácí v minulém kole remizovali v Čáslavi 1-1, to Žižkov doma prohrál s Třincem 1-2. Oba týmy tak potřebovali získat potřebné body. Trenéři Karel Kula a Martin Pulpit poslali na hřiště tyto jedenáctky. Do utkání vstoupili výborně hosté, už v 9. minutě šli do vedení. Jan Novotný si obešel Homolu a nedal golmanovi Kavkovi žádnou šanci. Karviná Viktoria Žižkov 0-1. Tento stav platil do 21. minuty. Domácí Jursa rozehrál rohový kop. Míč přiletěl na hlavu Mišinského, od kterého se dostal ke Knétigovi. Ten propálil vše, co mu stálo v cestě. Karviná Žižkov 1-1. V 35. minutě musel k prvnímu střídání v utkání sáhnout trenér domácích Karel Kula. Hřiště opustil Michal Gonda, do hry za něj zasáhl Elvis Ciku. Ve 43. minutě mohla jít Karviná do vedení. Centr Tomáše Knétiga našel Mišinského, ten hlavou však poslal míč nad bránu Vaclíka. Do šatence tak šlo za stavu 1-1. Hostům opět vyšel skvěle úvod poločasu, v 51. minutě opět vedli, po Novotného přihrávce se tvrdou střelou prosadil Markovič, Karviná Viktoria Žižkov 1-2. V 61. minutě domácí podruhé v zápase střídají, utkání skončilo pro Vladimíra Mišinského, kterého na hřišti nahradil Michal Gottwald. O 6 minut později mohlo být vyrovnáno. V obrovské příležitosti se ocitl Petr Pavlík, ten však z hranice 16 trefil jen na nohy brankáře Vaclíka. Další gólovou příležitost vidělo 2000 fanoušků na městském stadionu v 73. minutě. Hlavičko Miloslavěva fantastickým zákrokem vytěsnil Vaclík na roh. O 3 minuty později Karviná naposledy střídá. Útočníka Martina Opice nahrazuje na hřišti Martin Motyčka. V 79. minutě předvedl další vynikající zákrok brankáře Žižkova Vaclík. Míč za svá záda nepustil ani po střele Petra Pavlíka. Domácí se snažili ještě o vyrovnání, ale marně. Městský fotbalový klub OKD Karviná tak podlehl v utkání 13. kola druhé ligy Viktorii Žižkov 1-2.